Takže čau lidi, tady natáčíme nějaký píčoviny, například jako Spidermana a tady Četo. Takže budeme za 100 objednatelů, sundajme si své masky. Budeme natáčet ještě nějaký větší kraviny, napište do komentářů, co bychom například mohli natáčet. Například tady Spiderman by se zoupil na nějaký pavučině. A Čet by ho mohl nějak proženout. Takže uvidíme, jestli se ještě uvidíme. Takže zdar!